Šopa holigadel. Se nám vrátila zpátky. Máme i tady dietu. Za poslední dva měsíce jsem neviděl déle než 10 sekund čehokoliv spojené se šupalí Girl, protože to je naposledy, kdy jsem na ní točil video. Od té doby jsem zaznamenal pouze, že byla v podcastu Nelly Slovákové, která se na ní takhle pěkně chtěla nahrabat penízky, číslička, za zamínkou toho teda, že ona všichni se těmhle lidem smějou, ona je chce pochopit a poznat. No ale samozřejmě celé to je na híru. nikde jinde to nevidíte, takže zaplaťte. Pak si tam teda ještě ta borka donášela další bizáry, na kterých se ryžovat. Proti čemu ani nemám, ale aspoň se přiznej, že prostě to děláš proto a ne, že chceš na ně být nejlepší člověk, miloučky. Každopádně Adela vydá hol plus ještě na TikToku jsou nějaké pasáže z toho podcastu, takže se na to jdeme společně podívat. Ok, tohle mi stačilo, my se uvidíme příště, já se jdu rozdychat, jdu tuto rozdychat. Dobrý, můžeme pokračovat. To ten nejlepší intro, co jsem v životě viděl. Wondershare Phil Tak dlouhé době já ani nemám slova, vole, na to Adelu. Takže Vždy, ahojky a... angrešti a rybízci. Já tady mám... Jako, můžete slyšet, že Adela najednou je blond? A zajímá mě, je, jestli se něco změnilo, protože... Z toho, co jsem nějak tak slyšel, tak se údajně vrátila, protože chce prachy, protože už nemá prachy, nedivím se, já ani nevím, jaké situace momentálně, vím, že naposledy byla u toho typka, u toho Jimmyho, u kterého jsme zjistili, že to je vlastně košťál. Pak byla u rodiny, teď je kde? A divil bych se, kdyby ta rodina dovolovala. Ona to má 725, vole. Jakkoliv působí na internetu, takže ty to je jedna velká záhada, ona je strašně mysteriózní. Ale je to lepší, než kdyby všechno ze svého života dávala ven, jako to bylo předtím asi. Mám pro vás nové video, je to, dám to do jednoho videa, abych nemusela zbytečně dělat dvě videa jako první začneme ty rychlejší. Pozor, pozor. Ještě jedna věc, která podle mě se tady hodně hodí zmínit, ty vole, než se do toho má že Adela má nového přítele. A co je dobré, že tenhle nový přítel 100% už neuteče. Tohle tohle všeho je on. Takže vyhody tam jsou jasné, bych řekl. Nejmě si spolu v minimálně teda před měsícem možná, tak to někde kolovalo, ty někdo mě to posílal, že s ním chodí. No, chodí. Ona minimálně chodí a on na neuteče z toho vztahu. Jako první začneme kikit. Ano, Betty si říká, proč máš takovou utážku, když tam máš jenom prostě dvě malé věci, jenomže oni tam, oni se mi i omlouvali ty prodavačky, protože tam prostě menší tašku neměli. Nikdo by to neřešil, no dobře, možná nějací eko, Peko, teko ty vole by to řešili, kteří jsou z vole, ale tam dostává to ještě papírová taška, to snad nikdo nemusí řešit, ne, to ani ti eko vole blázní. Já to sleduju necelou minutu tu Adelu a už mám potřebu to skipovat. Ty úplně že to je kvalitní content. Oni boňavku jenom na krk, já to, když někam jdu, já to, nes, i když jdu jenom team, já si to nestříkám jenom na krk. Že to dělá podle nějakou vole. Do práce na poradu, kdyby náhodou, no jasný, no. Že u Adely teda to, kdyby náhodou, hrozí hodně, no. Tam by to ale opravdu bylo asi náhodou. Já si to se říkat i po celém oblečení, po mykyně, po bundě, no prostě, abych hezky vonila. No jasně, musíš prostě jak čáve, more. Ostrava je město hodně smyslu, bych řekl. Jednak vizuálních, hmat, všechno, ale hlavně čích. Kdo z vás má pilně vycvičený čích v Ostravě? No jako krom toho teda fabrika a všechno tohle. Čáve, jak tam to voní. Vlezou do Karolíny tady, ty si v Karolíně tady cítíš to přes celou Karolínu. Karolína je obchodě, kdyby něco. A si představu, že voní asi podobně, když to stříká všude, kde to jde No a mně se to líbilo, já to nebudu teda teďka protože mám na čatou vlastně ještě voní jinou. Ale ono to má chlupaté balení, což se mi na to strašně líbilo. Tam... Dobře, podíváme se na to, co si koupila. Protože, jak říkám, moc mě to nezajímá. Wild, super, tohle je taky to má, wild. To má balení. Takhle... Tohle, tohle je přesně vzor, co si na sebe oblíkají, mám 40 leté ženské, které mají krizi středního věku. 199 korun to stálo. To ten reálný parfém, stříklí to do vody a to prodává jako ten parfém, nebo za dvě stovky parfém to bude dobré, no to bude kvalitní. Strašně, strašně potřebovala prostě, já mám sice originál Apple kabel na svůj iPhone 11, ten je prostě hrozně krátký. Když jste... iPhone 11? Nějaké staré, ne? A tak jako vidíme to asi, že jo, to není ani full HD, to je HD jenom. Na nabíječku. Je tam ještě i bílej, černý, modrý, různý. No, Denis, aby si koupil černý. Ještě jako ke všemu telefonuje, tak potřebuje prostě dlouhý kabel. Měli tam jako i jeden, metr jeden metrový. Já nepotřebuju tady recenzi, jak od Geekboye, ty vole na kabel. Děkuji ti, Adelo. Drogerie DM. -ko. No. Co, jsi tam, vole, co, jsi co jsi skupila tam, Co skupila tam? Sunar, pro sebe, že upřebovala... to řekni. Nechala jsem tam dohromady, tady mám takovou dlouhou účtenku a nechala jsem tam celkem 190... A dva korun a 50 Ona počítá i hale řeka, a ona podle mě zašla haslit. Hele, nejsem tady snič, nechce na nikoho sničovat policie Českého kraje nebo kde bydlí vole. Já vám to neřek, ale podle mě haslí. Čum jak utrácí zase. A to není ani na internetu. Má vlastně invalidní důchod, který má docela vysoký ty vole na to, že je docela v pohodě. Tady podle mě bude v pohodě dost do té míry, aby nedostávala vole 10 tisíc měsíčně. Mám ten pocit z toho, že tady je nějaký hasl. Je to vodně, od značka Balea. Je to milk a kokos. Jo, to ještě nepomůže, ty ve, taková malá maska. Tahle by ti možná pomohla. To jo, to zakrývá. Co to mi dneska je, kámo? Jsem dneska úplně negativní a to na... Mně to většinou dojde, ale když mi to napíšu lidi do komentářů, dneska to cítím sám na sobě, že jsem negativní. Po dvou měsících ji vidím ty vole a normálně všechno, všechno tu negativitu z té doby, mě to zase se vrátilo. Já byl člověk v míru, meditoval jsem, půlka vída a dali se mnou dělat tohle. Máte prostě svěžejší a cítíte se prostě líp, ale fakt to musíte umět správně. Já se cítím líbí, když tohle nevidím. Když se podíváte, jak mám prostě malý rty a já jsem chtěla něco, co by bylo prostě na objem rtů, trošku to zvětšilo ty rty a vypadalo... Kyselina hiera... No já jsem v pr... Kyselina hyaluronová. Myslím, že to je to, co, se, co ty borky si píchají ty docela té tržky. si to, fuj. Ech. A to by ti asi pomohlo více než nějaký přípravek. A druhou stranu asi lepší tohle tyhle. Moc to asi neudělá, ale zase to asi ani moc neuškodí. Zvětšou trty, že to začne vlastně jakoby mravenčič čtípat trty. <laughs> Já vím také o něčem. Tak proto mají lidi velký nos, ty vole. Tebe to začne mravenčí čtípat v nose a pak si ti zvětšuje frně. Tak je pravda, že jsem znal hodně lidí, kteří to mají. Necháme to být. Co dělá? Ona tam čte Bibli. Z toho nevyčteš koran. Šampon mě stál ah, 49,90 a tohle je to na tu pusu. Šampon za 49, no jako vidím to na těch vlasech, že, že má šampon nějaký zvolený zapaj, když se jedná o něco spojené s vaším tělem, nešetřil bych na tom. Jo, jasně. Na tu jedničkovou fábku můžeš koupit nějaký přední nárazník, ty vole oťukany nebo jiné barvy, to zase tak nevadí. Ale co dáváš do těla nebo na tělo, na tom bych moc nešetřil. A šampon zapajdu jako u kluku dobrá vole. Já můžu jít ty vole na plešku a za tři měsíce mám za dlouhé vlasy. Ale holka půjde na plešku a dorostej to vole za dlouho, za rok, za dva, Takže šampon zapade, vole a tak. Tak vidíme to na ní, vole, že asi je používáno. 89, 90, což je nejdražší věc, oni tady ty pomůcky na zvětšení rtu, na lepší objem rtu, prostě ono to není levná věc. Je to levná věc, stojí to 90 korun. A mám pro tebe špatnou zprávu, když to stojí 90 korun, tak nemyslím si, že to bude fungovat. A když už to teda bude fungovat, což já znám tyhle ty přípravky, vole. Hodněkrát jsem tohle zažil, že měla nějaká holka, jako ono to funguje možná v ten moment, vydrží to pár hodin maximálně, takže to není žádný zázrak. A co dělá? To už pán, teďka se tím, štípe normálně. Ty kráso. No, to zkus pivo, Samozřejmě, dle zákona o toxikomanii, neskoušej to. Tohle to nebyl návod ani volé výzva. Tohle to bylo jenom řečnický obrat v rámci satiry, humoru, komedie a edukace. Já to tady takhle s váma namažu. No, abych se taky nejradši namazil, jak to sleduju, ty vole. A nemůžu obstinu. To je to štípe, oh. Já na to nemám normálně, já na to nemám more. Já na to nemám. A Adela, Adela. Uch, to vypadá, tylo. přijde mi, že ty rty... Vole, nezafunguje to během dvou sekund. Srvní Adelo, vole, to sama musíš vědět. Jsou takový lepší, ale hrozně. Ty krávo, ty krávo, ty krávo. Většinou funguje placebo na věci, které máš cítit, že jo, léky a podobně. Ale vole placebo na něco takového fyzického, že by se ti sami od sebe zvětšili a ty během pěti sekund, co si to namažeš, nevím, nevím, no, nevím, Adelo, nevím. Hrozně to to vypadá? Má to být a... Vypadá to hrozně. Já a... nevím. Fakt. Tam vypadá to hrozně. To vypadá, jak kdyby měla vole nějakou nemoc. Jeden z nami, co byl ve stripači, tak chytil od jedné kupy tohleto. Akorát to měl teda na ruce. Vypadalo to dost podobně, taky takové fialovo červené. Vole Adelo, tohle to moc dobře sama výživa, že to tak nemá vypadat. Co to? Mě to fajn nedělá dobře, vole. Tak nevím. No, dělaj dál. A můžu vám říct, že to teda, jako je to vidět, že jsou trochu zvětšený, které teď neříkám Nejsou, ty máš do svár ty zapadlé, ty vole, tvůj mozek jde více vidět, ty vole, než ty skrz nosní dírky, vole. Je to znát, no? no. Jo, dobře, tak jde to znát, vole. já se vzdávám, vole. A můžu vám říct, že to mega, mega to štípe, normálně. To normálně ne, že bych měla bravenčení v držce, ale já opět se tím, že to pusou moc nemůžu mluvit. No ještě abys to měla v držce, vole, to se nemá... Já... no. Takže jako tohle to jsou slečny dámy, ženy, můžu vám to jenom doporučit. Aha, vole, takže Borka ještě zjistíme, vole, že vlastně transfobní vole a genderfobní. Chlapine, jo. Já, já, třeba taky si chci, to mám trošku vole namlacené. Já bych si taky chtěl, že nechat zvětší derty. Všechny tady ty věci, pod ty kruhy na oči, masku na obličeji, si nechám prostě až do svého bytu. Do ona má no, no, kam jdeš do bytu? Jak jdeš do bytu? Mo a práci. vole, ja, jak říkám, já jsem dva měsíce byl úplně mimo tohleto, takže mě můžete prosím dát vědět. Kdo se o tu Adelu zajímá, což to už musí být fakt jakože hardcore fanoušci nebo antifanoušci, protože dva měsíce jsem já o nich fakt jakože skoro neslyšel, krom toho s tím Slovakovou a s tím přítelem. Tak jak zaplatí za byt a jak platí za život, jako má invalidní ducho, tak z toho má nějaké peníze, ale vážně ne na nájem a plus ještě na další věci. A možná ten přítel je bohatý, minimálně ty pneumatiky, co měl na sobě, ty vole vypadaly dost dobře, tak možná málo. A my se jdeme každopádně podívat na ty ústřišky, co je z toho podcastu ty vole. A jako překvapivě, Adela furt má hodně lidí. Tohle má dostova milion views a to staré měsíc ani. Čívě, co jsem udělal, za na... to se nenávidím do dneška, jsem měla ještě králíčka. No byly spekulace, že ti králíci byli dva, protože jeden z těch králíčků. A že divně změnil barvu v průběhu života. Velmi divné to bylo. A bylo to tyhle změna barvy ze dne na den a změna i fleků a všeho. Takže spekulace jsou, že byli dva králičci. Že on začal dělat prostě takový věci, že já jsem ho v tom prájmu nemohla mít, protože fakt jako to rušilo i jako sousedy tohle, to prostě já jsem ani nevěděla, jak se od toho králíčka stará, jsem se ho pořídila. To mě připomíná určitou skupinu lidí, kteří si pořídí dětská, vlastně ani neví, jak se starat do dětská, pak ty dětská. No, dopadá, jak dopadají. A nenaštudovala jsem si prostě, jak se o něj starat. A já jsem se potom. Co na tom potřebuješ naštudovat? Krm ho, měň po občas potřebuje ven, občas, když můžeš na trhy mu nějakou trávu, ty vlez venku nějaké listy. My měli taky králíka. My měli morče vlastně, no ale bude to dost podobné. Prostě venku nějaké ty listy blbosti, vole, které se dají žrat, tak mu na trhej. To stěhovala v 9 ráno, měli vlastně před stěhováci. A já jsem neviděla prostě, kam mám to toho králíka dát, protože... Ke kamarádům, už sebe ho mít, kdekoliv. Že ani jako bych nestihla jakoby otevíračku z Verimexu, abych se zeptala tam, jestli někdo nechce. Kámo, ona, jde. ona jde ze starého nájmu do nového nájmu, říká, že v tom starém nájmu si lidi stěžovali, a najednou v tom novém nájmu ho nemůžeš mít. Můžeš tam mít psa, ale ne králíka. Jako ono se dá udělat, aby ten králík nebyl tak hlučný, jako pořád bude hlučný, protože když je nespokojený, dá to vědět, což u tebe očividně byl. Nikdo by se mě asi ne. Co prostě vymluví všechno? Koupil, bylo to prostě všechno na rychlo. No a my jsme v noci, jako, aby to neviděli lidi, my jsme ho odvezli, vypustili do lese. Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? To bylo, když my jsme zničili umyvadlo ve škole a já jsem pak já ho nechtěl strčit Děk já se divím, kámo, že ještě nehraje v Národním s tímhle tím konem. výkonem. Odvezli, vypustili do lesa. Já se podívala si, jak reaguje a potom... Uh... Počkej, a to byla největší chyba, co se mohla udělat. A to... Ne, do, podle mě větší chyba byla prodat svůj byt, který si koupila za milion a půl, tak prodat ho za 700 tisíc, protože nemáš jednak byt a pak si neměla ani ty peníze, protože se znastěhovala do bytu, který stál 40. Jako víš co, vypustit králíka je problém, jasně, na druhou stranu, když se porovnám s problémem existenční krize u člověka, jako pro mě je jasná hierarchie vole lidí zvířata, takže to, je podle mě v kvém životě minimálně byl větší problém jinde, no. A tohle byl každopádně také problém. To byl králík. To bylo do zimy. Do domácí. Ty to ne, to byl králík venkovní, ne loty, vole. Ona ochytlávala se někde toho králíka. Do, do, dneška si se za to nenávidím, prostě. Já ne, myslím si, ale dobrá. A kvůli tomu mě právě ty lidi na tom to tak nesnáší, No, lidi, nejenom kvůli tomu, nejenom kvůli tomu, rozhodně nejenom kvůli tomu. Jako všechny ty zvířátka, to nebylo jediné, že jo, protože bylo morčátko dále. Ale tohle to opravdu není jediný důvod Přihlásila jsem se vlastně na úřad. Jako kolovrátek, furt dokola a skutek utek, tak jsme o to požádali, řekla překupnice s vlastními byty plus ten doživotní invalidní důchod na vymyšlené záchvaty, co jim prochází. Práce. A ona, existuje to, že úřad práce jakoby dá jednorázově jakoby peníze na bydlení, aby si člověk mohl osamostatnit. Tak jsme o to požádali. A mamka nechce, aby si byla s ní doma, teď kor, když... Vole, je ti... Tí... Kamo, Adele, kolik? 34? Něco takého? To chceš být doma s matkou? Já pochopím, když má někdo špatné životní období a potřebuje se nástěvat zpátky domů v v 50, dobrá, vole, v pohodě. Ona neměla špatné životní období, ona měla špatné životní rozhodnutí, a jakože vlastní stupiditou. A ona to stále může zvrátit, protože věřte tomu, že kdyby se Adele vrátila a natáčela každý jeden den, streamovala každý den, udělá těch 40 aspoň, což v čistém může být třeba 35, 34. To je dobré. Odstěhuj se z Prahy, což ona vlastně už ani není v Praze, podle mě je tam zase ten ústecký kraj. Vole tam 34, to je paráda. Tu si na té hladině, že čáve se o tebe zase začnou zajímat a budou tě chtít dokrást, vole. A v moment, co tě chce okrást čáve v ústí, nebo v ostravě, hej, tak víš, že vyděláváš love. lové. Ty vole Adelo, ona tohle všechno by mohla mít. Když máš. Těchů, no, nemůžu, jako. oni mají svý životy. A hlavně bude mi 31 let, že já se chci. 31, no, to je to. Vosa, ostatní ta bydlet sama. Ty se chce ve 31 letech osamostatnit samostatně sama, no mě je zle. Zvládneš to? Mhm. Mm a tady je hezký komentář, to si klidně pročtěte, ale s tím vozíčkařem, to si pamatuju. Tak teďka si to úplně jako nezvládala, víš? Protože jsem bydlela vždycky s někým. Tam ona s ním mluví, jak v mateřské školce. Tak to Honzíčku, zvládneš se nepokakávat? No doteď to nezvládal, víš, já to musela uklízet. Tohle je jedno z videí, ke kterým jsem se měl postavit, vole, protože tohle to já musím rozchodit, vole. To já musím rozchodit. Dejte mi minutku. No a nebudeš mít jako deprese nebo strach. Jako ty vole, ona podle mě nejde dost chytrá na to, aby vůbec docházela, jaké špatné věci se dějou. Protože vole, normální člověk by měl deprese z toho, že prodá byt za 1,5, tak ho prodá za 799 a pak by šťastná ty vole, jak makléřka jí dává dárky, ty vole, vínečko, no jasně, že jo. Já bych se nedělal, kdyby ta makléřka koupila ten byt, vole, protože to během týdne otečí vole, 3 čtvrtě milionu, jenom na tomhle, protože někdo de- Z toho by měli lidi deprese? z toho, že tě furt někdo opouští, že s tebou nikdo nedokáže být vole, že se ti lidi smějí, že tě lidi nenávidí vole, že si nechala zesnout své vlastní mazličky. Tohle jsou věci, se kterých by někdo měl deprese. Že ne, Nelinko, opravdu nebude mít deprese z toho, vole, že bude bydlet s maminkou. Ne, si něco tak mi bude točit moráje Vážení! Hej, už <laughs> nemám na to. Tak jako bydlet sama. Právě, že ne, protože pokud se nějak. Já tu normální práci, tak stejně budu jezdit do práce. Tam o mě strašně zajímá má práce. Ještě na TikToku jsou nějaké další úryvky, ale upřímně vám tady prostě víc, co, já jsem k tomu upřímný, já už to nedávám, já už, já už nechci volně mě, mě, vole Adela, já jenom vidím tu držku a mě zle. Ale když to video bude mít úspěch, tak budu donuceny prostě točit další, bohužel, já bohužel. A nemyslím si, že kolem Adelity bude něco zajímavého, pokud si bude jenom točit prostě ty svoje videjka, vole ty holíky. Já na to reagovat nebudu jediný, kdo prostě reagoval na tenhle ten hol, byl kvůli tomu, že Adela se vrátila na sociální sítě po dvou měsících. Do téhle doby tak jediné, co dělala, tak dávala buď to shorty, anebo fotky, a to se každopádně můžeme podívat. Tady vidíte, že dávala různé fotky, jenom nedávala nic jiného. Počkej, vztah, jo, tady to je. No jasně, to je ten typek. Robin můj kluk, přítel, partner, chlap, muž, ty si to, co jsem celý život hledala a snila, kam ona je zasekla v 15, ale jakože se vším. EQ, IQ, vole, sociální dovednosti, racionální smyšlení, všechno. Dnes je to měsíc od vztahu, vole, takže spolu se od 15. je super. Citáty. Existují pouze dva dny v roce, kdy nemůžeme udělat vůbec nic. Jedním je včerejšek a druhým je zítřek. Proto je dnešek tím správným dnem, kdy má člověk milovat, konat a žít. Dalai láma. Proč to je v kvalitě? Jako kdyby to někdo screenshotnul, pak přemaloval do obrazu, obraz vyfotil, to screenshot nul a pak se to vyjel! Já vám děkuji za sledování každopádně a můžete napsat do komentářů, co si myslíte, po případě pokud máte něco, na co by byla dobrá reakce, ať už na hlavní či vedlejší, můžete mi to posílat na Instagram, který je v popisku. Taktéž je merch v popisku první odkaz, www.tv, tyhle ty oversized mikiny s potiskem, kuklik, šiltovky, všechno, všechno, najdete tam opravdu všechno, co byste jenom mohli kdy chtít. A vám děkuji každopádně za sledování a mějte se krásně, ahoj.